Super, jdu právě okolo. Hele, super, děkuju a zatím. Jo, já se že stavím. Asi, ale mikrofon to neměl. Více to nedělá mikrofon, že to vás ale to vyměňalo a nic to nedělá. Ano! Já teď půl. Tady ten. Hej, já jsem to neviděl, mě to říkal. Aha. Ale jedno půl trochu tam na ty lavice, co tam na ty lavice má, ale nevím se to. Thank you.
Jo, ty to nemáš. Dávaj, to bylo průměrně, to bylo průměrně. Je Lukáš.
Míšo. Fajné, jo? Dobrý, ale drahý. Český Brod A a Modřice C. Thank you.
říkáš, aby jsou furt sloubé, a ty jsou taky snad nikdo nemocí, než to do toho bylo. Číslo 1, to je Baník Stříbro A, a to je Spartak Čelakovice B.